čím dál horší a vy jste důkazem toho, že kultura je živá, stále. Moc vám za to děkuji. Zvukový systém, který tady vysí nad náma, tomu systému se říká LISA a my tady dneska tak jako testujeme a prošťoukáváme, co to všechno umí. My už tady jsme 3 dny v Trutnově a chystali jsme to v jiném studiu a teď se vám to tady snažíme předestřít. Já bych chtěl moc poděkovat Pro Music, Danovi Krčmářovi, Sašovi, Petrovi, všem lidem, kteří se zasloužili o to.